Chtěl bych vám všem poděkovat za vaši podporu. Vím, že někteří z vás jsou tu už od úplného začátku kanálu, kdy jsem zveřejnil své první video 27. května 2018. Zvláštní poděkování patří všem členům mého kanálu, jejichž jména se zde objevují. Dnes si představíme 4 případy, na které se časem téměř zapomnělo. Tak se pohodlně usaďte se u případu číslo 1, protože se přesuneme do konce 19. století v USA. Kateřina Hambricková, známější jako Kates, se narodila 16. července 1856 v okrese Pickens ve státě Georgie. Její rodiče vlastnili skromnou, ale úspěšnou farmu, která rodině umožňovala žít pohodlně, i když nebyli považováni za zvlášť bohaté. Vyrůstala na venkově v Georgii, zažila život na farmě, pomáhala s každodenními pracemi a učila se hodnotám tvrdé práce a soběstačnosti. Ačkoliv jí relativně stabilní finanční situace jejího otce poskytovala pocit jistoty a určité pohodlí, rodina občas zažívala finanční potíže. Navštěvovala školu, kde se učila číst, psát a počítat, což byly základní předměty pro všechny děti. Její vzdělávací možnosti však byly ve srovnání s jejími bratry omezené, což odráželo tehdejší společenské normy. Farma rodiny Hambrickových sousedila s farmou pana Willéma Southerna a jeho manželky Alžběty, kteří na tom byli celkem slušně, ale tvrdě pracovali na zlepšení své situace. Do roku 1874 porodila paní Southernová 11 dětí, 7 chlapců a 4 dívky, z nichž 10 přežilo kojenecký věk. Jeden z nich, jménem Robert, kterému se s láskou říkalo Bob, se narodil 1. července 1856 a vyrostl v silného a pohledného mladíka, kterého velmi obdivovaly mladé dámy v okolí. Nebyla to jen jeho vizáž, byl také velmi okouzlující a měl přátelské podmanivé vystupování, díky kterému byl oblíbený u všech v komunitě. Bob byl jen o 2 týdny starší než Kates a bydlel vedle, proto s ní často trávil čas. Blízké přátelství často vedlo mnohé k tomu, že poznamenávali, jak se k sobě hodí. Kate vyrostla v půvabnou mladou ženu se štíhlou postavou, hnědýma očima a kaštanovými vlasy. Nicméně Bob byl často vídán s jinou mladou dámou jménem Narcissa Coward. Byla velmi půvabná a na rozdíl od Katesové pocházela z jedné z nejbohatších rodin v okrese Pickens. Ačkoliv si místní lidé dlouho mysleli, že si Bob vezme Kate, Narcissa se nedávno rozešla se svým manželem a měla pověst mladé dámy, která byla jak manipulativní, tak lehkomyslná. Její skandální chování a sklony vyvolávat problémy vedly komunitu ke spekulacím o skutečné povaze jejího vztahu s Bobem. Tato nejistota skončila, když Bob požádal Kate o ruku a ona s radostí přijala. V okrese Pickens se několik měsíců mluvilo hlavně o svatbě. Byla to velká událost a nevěsta i ženich působili velmi šťastně. Po svatbě se usadili ve svém novém domově a lidé často poznamenávali, jak dobře se k sobě hodí. Nicméně nedlouho poté začal Bob chodit domů pozdě, aniž by vysvětloval své nepřítomnosti. Kate začala mít obavy a na otázky ohledně Bobova pobytu dostávala vyhýbavé odpovědi. Zanedlouho se šířily zvěsti, že se Bob stále vídá s Narcissou. Podle drbů byli několikrát od svatby spatřeni, jak spolu chodí v lese. Kate, která už se cítila neklidná, se teď začala obávat o stav svého manželství. Přemýšlela, co má dělat, a bylo pro ní těžké ignorovat šeptandu a udržet si důvěru ve svého manžela. Štěstí, které kdysi sdíleli, teď jakoby zastínili podezření a nejistota. O Vánocích roku 1876 uspořádal Katen, otec, slavnostní večírek ve svém domě a pozval obyvatele okresu Pickens, aby společně oslavili sváteční období. V souladu s místní tradicí štědré pohostinnosti pozval Narcissu a její rodiče, kteří věřili, že na večírek půjdou, aby tak byly všechny fámy ohledně Narcissy a Boba uhašeny a aby Bob veřejně projevil náklonnost ke své manželce. Ačkoliv byla pozvánka rozeslána i rodině Narcissy, Kate to nesla velmi nelibě. Už tak se cítila ponížená a zahanbená kvůli fámám, které kolovaly o tajném vztahu jejího manžela s mladou dámou, kterou neměla ráda. Prosila Boba, aby ji na večírku dál nestrapňoval a žádala ho, aby netančil ani nevěnoval žádnou pozornost Narcisse, se kterou byl už několikrát viděn. Když však nastal den večírku, její snaha předejít trapné situaci byla ignorována.
Jak večer postupoval a místnost zaplnila hudba, Katejny nejhorší obavy se naplnily. Zděšeně sledovala, jak Bob vede Narcisu do středu místnosti a před všemi hosty začínají tančit. Kate se rychle snažila situaci uklidnit. Přistoupila k nim a jemně připomněla svému manželovi, že jí tento tanec slíbil. Ku podivu, Narcisa se začala s Kate hádat a řekla jí, že je to jen jeden tanec a že by se neměla tolik znepokojovat. Rozlobená a frustrovaná Kate si šla sednout na okraj místnosti. Když přišel čas na další tanec, Bob přistoupil ke své manželce a požádal jí, aby se k němu připojila. Zavrtěla hlavou a odmítla jeho nabídku. Byla velmi rozrušená tím, co udělal, a také tvrdými slovy Narcisy, která jí stále zněla v hlavě. Zatímco se dvojice na sebe dívala a zdálo se, že nedokážou vyřešit své neshody, Narcisa popadla Boba za paži a prohlásila, že si místo toho může zatancovat s ní. Když ho otahovala pryč, podíval se Bob zpět na Kate. Jeho výraz byl směsicí lítosti a zmatku. Kate se teď cítila velmi ponížená. Když sledovala svého manžela, jak tančí, její pocit zrady se ještě prohloubil. Byla sticha a její tvář zbledla. Cítila se jako outsider v místnosti plné přátel a sousedů. Vstala a přistoupila ke svému otci. Zeptala se, zda si může půjčit jeho kapesní nůž, protože si chce ostříhat nehty. Pan Hemrick i přes podivnost žádosti nůž podal. To, co následovalo, bylo šokující a nečekané. Kate otevřela čepele a nenápadně ho ukryla v šatech. Když tanec skončil, Kate přistoupila k Narcise, chytila ji za ruku a tiše řekla, už si tančila dost. Než vytáhla nůž a vrazila ho do jejího hrudníku, Narcisa couvla zpět, když jí z rány vytryskla krev. Poháněná vztekem Kate poté vyskočila dopředu, chytila Narcisu za vlasy a podřízla jí hrdlo. Narcisa se zhroutila na podlahu, byla mrtvá. V místnosti zavládl chaos, vzduch naplnili výkřiky a výdechy úžasu. Když se odehrávala děsivá scéna, jeden z hostů jménem pan Hooley se podíval na bezvládné tělo Narcisy na podlaze a vykřikl. Kdo za tohle nese odpovědnost? Drobná postava Kate pak vystoupila vpřed a pevným hlasem bez známky lítosti prohlásila. Já jsem to udělala a nelituji toho. Pan Hooley rychle zareagoval, přiběhl ke dveřím a zamkl je. Poté řekl, že nikdo nesmí odejít, dokud nebude záležitost vyšetřena a viníci zatčeni. Bob Southern byl sticha a jen sledoval dav. Ale teď, s vážným výrazem, vytáhl pistoli a vzal Kate za ruce, než zavelel pevným hlasem. Pánové, odcházím z tohoto domu se svou ženou a mám v úmyslu to udělat s vaším svolením, nebo bez něj. Když bude třeba, prostřílím si cestu. Nastalo ohromené ticho, když hosté vstřebávali vážnost jeho slov. Přestože panovalo velké napětí, nikdo se je nepokusil zastavit. Místo toho Bob a Kate prošli kolem zmatených hostů a zamířili ke dveřím. Když vyšli do noci, připojil se k nim Bobův otec William a jeho bratři James a Miles. Poté všichni utekli a zanechali za sebou zmatek a chaos toho večera. Zamířili na sever, odhodlaní začít znovu daleko od okresu Pickens. Úřady s velkým údivem zjistili, že Southernovi opustili město, aniž by je někdo pronásledoval. Nikdo jim ani nedokázal říct, kterým směrem odešli. Byla vyslána pátrací skupina, aby je hledala, ale Boba a Kate spolu s Bobovým otcem a 2 bratry se nepodařilo najít. Významná odměna za jejich dopadení byla vypsána jak rodinou zavražděné mladé dámy, tak guvernérem Georgie. Nicméně i přes štědré odměny se jim stále dařilo unikat a ani po roce nebyli nalezeni. V únoru 1878 obdržel V. Finley, soukromý detektiv a bývalý šerif okresu Pickens, tip, že Bob a Kate Southernovi spolu s Bobovým otcem a bratry byli spatřeni ve městě Franklin v severní Karolíně. Bylo hlášeno, že se jich 5 ptalo na možnost usadit se na farmě v této oblasti. Přesvědčený, že Southernovi jsou skutečně ve Franklinu, pan Finley shromáždil 3 muže a vydal se tam s úmyslem zatknout uprchlíky a vrátit je do Georgie. Když však dorazil na farmu, kde věřil, že budou, byl informován, že její obyvatelé odešli před několika dny. Dále se vyptával a zjistil, že Southernovi cestují volskými povozy, což je obzvlášť pomalý způsob dopravy, který jemu a jeho týmu usnadnil je dohonit. Když konečně našli povozy, Bob a Kate zastavili, aby přenocovali.
Takže když měl své muže strategicky rozmístěné kolem vozu, pan Finley přistoupil k Bobovi, představil se a oznámil mu, že odvede jeho i jeho ženu zpět do okresu Pickens. Nedošlo k žádné střelbě a Bob jen přikývl hlavou. Ale pana Finleyho to poněkud zaskočilo, když zjistil, že Kate drží malé dítě. Nemohlo mu být víc než pár měsíců. Nikdo z těch 5 při zatýkání neodporoval. V jejich chování byla patrná rezignace, jako by jim konec útěku přinášel úlevu. Když se zpráva o dopadení rozšířila v okrese Pickens, místní lidé se v tichém očekávání shromáždili, zvědaví na návrat uprchlíků. Někteří byli stále zděšeni brutalitou Katejných činů. Tehdy, v prosincové noci roku 1876, byli odvedeni do místního vězení a bylo dohodnuto, že Bob a Kate mohou zůstat spolu v cele se svým dítětem. Bobův otec a 2 bratři byli propuštěni, Bob však kvůli přestupkům zadržen. Mezitím byla Kate obviněna z vraždy 1. stupně a její soud byl naplánován na květen 1878. O soud byl velký zájem a noviny zaplnily své stránky podrobnými popisy průběhu procesu. Rozsáhlé zpravodajství dalo čtenářům komplexní přehled o případu, takže byli stále dobře informováni. Stálý tok informací udržoval soudní proces v centru pozornosti veřejnosti a zdůrazňoval složitost případu, který zřejmě fascinoval všechny v Georgii. Kate prohlásila, že je nevinná a během soudního řízení seděla s dítětem na klíně. Navzdory jejímu popírání však prokázání její viny nebylo pro obžalobu obtížné, protože Kate spáchala vraždu na vánočním večírku před mnoha svědky. Obhajoba líčila člověka s trápenou duší. Tvrdili, že manžel paní Southernové měl vztah se slečnou Cowortovou ještě před svatbou s Kate a i po svatbě udržoval nevhodné přátelství. Tento pokračující vztah, jak tvrdili, naplňoval Kate žárlivostí a smutkem kvůli opakovaným urážkám a ponížením, které musela snášet. V den vraždy uvedli, že chování pana Southerna bylo obzvlášť pobuřující, když na večírku tančil s paní Cowortovou a vystavil tak svou manželku obrovskému psychickému utrpení před mnoha obyvateli okresu Pickens. Tvrdili, že byla žárlivostí a zoufalstvím dohnána na pokraj šílenství a jednala v okamžiku nevyrovnaného vzteku. Zdůrazňovali, že nešlo o předem promyšlený čin a že její jednání bylo spontánním výbuchem ženy. Její štěstí bylo systematicky ničeno úmysly jiné ženy ukrást jí manžela. Obžaloba se však zaměřila výhradně na události onoho osudného večera. Předložili jasný a věcný popis vraždy, aniž by nabízeli jakékoliv osobní názory nebo domněnky. Tento přístup dal obhajobě jen malý manévrovací prostor. Bez svědků, kteří by podpořili jejich tvrzení, že Kate byla ve stavu značného citového rozrušení kvůli údajným provokacím ze strany jejího manžela a slečny Cowortové. Výklad událostí, které vedly k tomuto hroznému zločinu, ze strany obhajoby působil slabě a nepodloženě. Soudní proces byl ukončen poté, co byly předloženy všechny výpovědi a předneseny závěrečné řeči. Porota se odebrala k poradě a po dlouhém zvažování nakonec dospěla k verdiktu. Když se porota vracela zpět a zaujímala svá místa, soudní síň byla zaplněná do posledního místa a každý volný prostor obsadili napjatí přihlížející. Galerie stichla a všichni střídavě upírali pohledy na porotu a na obžalovaného. Předseda poroty byl poté požádán o vynesení verdiktu a klidným a jistým hlasem prohlásil, že shledali obžalovanou paní Kate Southernovou vinnou. Když Kate uslyšela verdikt, její tvář zbledla a ruce se jí začaly třást. Oči se jí také rozšířily šokem a nevírou. Galerii se rozlehly šepoty a mumlání. Někteří lidé si vyměňovali překvapené pohledy, zatímco jiní nevěřícně kroutili hlavami. Po chvíli soudce Lester vyzval k pořádku a v síni nastalo ticho. Pak se obrátil k paní Southernové a odsoudil ji k trestu smrti. Bude oběšena 21. června. Jakmile byla Kate odvedena zpět do vězení, začala se komunita zamýšlet nad důsledky vraždy a soudního procesu. Odsouzení ženy k oběšení vzbudilo velkou zvědavost. Lidé se ptali, zda její zločin zaslouží tak přísný trest a mnozí cítili, že by měla být omilostněna. Ukázalo se, že sílí hnutí, které naléhá na guvernéra, aby jí zmírnil trest v naději na přehodnocení jejího osudu. Noviny vyjadřovaly obavy, proč ona čelí šibenici a srovnávali její situaci s nesčetnými ženami po celé zemi,
které snášejí podobné špatné zacházení od svých manželů. Argumentovalo se, že jediný rozdíl byl v tom, že Kate vzala spravedlnost do svých rukou, aby se zbavila svůdkyně svého manžela. Zatímco většina žen byla nucena trpět v tichosti, všichni, kdo Kate znali, říkali, že byla dobrý člověk, oddaná své rodině a aktivní v kostele. Vyšlo najevo, že v době vraždy byla v nevyrovnaném duševním stavu, přičemž lékař potvrdil, že den před incidentem skutečně prodělala 3 epileptické záchvaty. Navíc se ukázalo, že 2 porotci vyjádřili podporu jejímu popravení ještě před začátkem procesu. Podpora Kate Southernové nadále rostla. Široké pobouření nevyjadřovaly jen noviny, ale také kněží a další vážení členové komunity. Bylo oznámeno, že slečna Covertová byla zkažená 25letá žena, která byla jednou vdaná, ale kvůli svému vlastnímu chování se rozešla s manželem. Stala se vyvrhelem ve svém sousedství a byla známá svou prchlivostí, násilnickou povahou a pomlouvačným jazykem. Dokonce se pokusila zabránit Bobu Southernovi, aby si vzal Kate tím, že o ní šířila skandální pomluvy. Reakce veřejnosti poukázala na hluboce zakořeněnou nespokojenost s přísností trestu smrti a zvýšila tlak na guvernéra Colquitta, aby její osud znovu zvážil. Jak sílaly výzvy k milosti, guvernér čelil stále většímu drobnohledu a žádostem jak ze strany komunity, tak od významných osobností v oblasti. Po pečlivém a uváženém zvažování se rozhodl zasáhnout a oznámil, že Kate Southern bude ušetřena trestu smrti, který byl původně stanoven na 21. června, místo toho jí změnil trest na 10 let vězení. Toto rozhodnutí bylo chápáno jako kompromis, který zohlednil obavy veřejnosti, ale stále ji činil odpovědnou za činy. Kate si odpykala část trestu ve vězení, ale byla předčasně propuštěna a umístěna do zaměstnání v soukromé domácnosti. V 80. letech 19. století se to dělalo ke snížení přeplnění věznic a podpoře rehabilitace. Tato praxe byla ovlivněna tehdejším důrazem na vězeňskou práci a morální nápravu, přičemž práce v domácnosti byla považována za způsob, jak znovu začlenit ženy do společnosti pod dohledem. Když byla nakonec propuštěna, ona a Bob měli dalších 5 dětí. Zemřela 15. února 1927 ve věku 70 let. Takže případ číslo 2, přesuneme se do Austrálie na počátku 20. století. Martha Randelová se narodila 10. srpna 1871 v Hope Valley, což je dnes předměstí města Adelaide v jižní Austrálii. O jejím raném životě toho není moc známo, ale narodila se do chudé rodiny a ve věku 16 let odešla z domova. Pravděpodobně získala nějaké vzdělání, protože země v roce 1875 přijala nový školský zákon, který ukládal povinnost dětem ve věku od 7 do 13 let navštěvovat školu. Život byl pro mnoho chudých rodin v Austrálii na konci 19. století těžký. Po letech růstu zasáhla zemi v 90. letech 19. století hospodářská krize. Zahraniční investice klesly a nezaměstnanost výrazně vzrostla. Vznikly společnosti, které poskytovaly pomoc chudým rodinám. V roce 1893 pozastavila svou činnost Commercial Bank of Australia, jedna z největších bank v zemi, a následovalo jí mnoho dalších finančních institucí. V letech 1892 a 1893 klesl HDP o 17%. Podmínky, které mnoho rodin muselo snášet, byly velmi špatné a mnoho mužů opustilo své ženy a děti, aby hledali práci v jiných částech země. V této době žila Martha v obzvlášť špatných podmínkách. Pracovala jako služebná a už porodila 3 nemanželské děti. Nebyla někým, koho by její komunita přijímala, a mnozí ji považovali za ženu bez zásad. Jedním z jejich sousedů byl gentleman jménem Tomáš Nichols Morris, ženatý muž s vlastními dětmi. Lidé si všimli, že Tomáš věnoval Martě poměrně hodně pozornosti a brzy se po sousedství rozšířily zvěsti, že pan Tomáš Nichols Morris a slečna Martha Randelová mají nevhodný vztah. Martha měla vždy nezáviděníhodnou pověst a Tomášova manželka Sára prosila svého muže, aby přestal vystavovat rodinu takovému skandálu a hanbě. Tomáš však vypadal, že se nedokáže ovládnout.
Jeho poměr s Martou trval už delší dobu, ale byl si vědom toho, že se stal předmětem místních drbů, což jeho manželce způsobovalo velké trápení. Nakonec v roce 1900 souhlasil, že opustí Adelaide a odcestuje téměř 2700 kilometrů, aby začal nový život se Sárou a dětmi v Perthu. Perth bylo počátkem 20. století vzrušující místo k životu. Jeho ulice lemovaly bohatě zdobené budovy a nová předměstí obklopila město. Byly otevřeny obchodní domy a v září 1899 byl zahájen provoz první elektrické tramvaje. Rodina vypadala šťastně. Nikdo je neznal, takže mohli začít svůj život v naprosté anonymitě. Sarah doufala, že minulost nechají za sebou. Thomas si našel práci, děti chodily do školy a jeho žena si našla nové přátele. Už nezažívala, že si sousedé šeptají, když kolem ní procházeli. Její spokojenost skončila, když zjistila, že Marta opustila děti v Adelaide a vydala se na dlouhou cestu na západ do Perthu. Marta si našla práci jako služebná v domě bohaté rodiny, ale brzy začala znovu usilovat o Thomase. Jejich vztah se snad ani nepřekvapivě obnovil. V dubnu 1906, když už nedokázala snášet Thomasovy nevěry, Sarah se od manžela odloučila. Rozvod byl v té době vzácný a drahý a stále byl považován za něco, o čem by slušní lidé neměli ani uvažovat. Thomas získal do péče 5 nejmladších dětí páru a začal žít s Martou. Nechtěli být poznáni a tak se přestěhovali na východ města. Marta konečně získala, co chtěla. I když nebyla provdaná za Tomáše, nyní by byla považována za manželku pana Tomáše Nicholse Morrise. Trvala na tom, aby jí děti říkali maminko a pár se prezentoval jako šťastná a vážená rodina. Realita života ve velmi špatných podmínkách, výchova 5 nevlastních dětí a manžel pouze podle jména, který pracoval dlouhé hodiny a často byl mimo město, brzy začala na Martu doléhat. Měla málo přátel a dny trávila úklidem a vařením. Často cítila na sobě zvědavé pohledy sousedů a chtěla udržet zdání šťastné a milující rodiny. Lidem, které potkávala cestou do obchodu, se zdvořile usmívala, ale nikdy se nechtěla zapojovat do rozhovorů. Věděla, že kdyby vyšla najevo její skutečná situace, vznikl by skandál a znovu by se stala terčem sousedských drbů. V roce 1907 vypukla v Perthu epidemie záškrtu. Nemoc, která způsobuje křeče, zvracení a průjem, byla často smrtelná. Bylo dobře známo, že záškrt způsobil smrt jedné z dcer královny Viktorie, princezny Alite, v roce 1878 a také si vyžádal život její mladé dcery Marie. Perthské nemocnice byly plné a epidemie se rychle rozšířila do chudých a zanedbaných částí města. Nejmladší 4 z Martiných nevlastních dětí, Olive, Annie, George a Arthur, byli všichni velmi nemocní záškrtem. Byl přivolán lékař jménem Dr. Cuthbert. Už při vstupu do domu věděl, v čem je problém. Většinu dní trávil návštěvami pacientů nakažených touto nemocí. Předepsal obvyklé léky, tonika a látku, kterou bylo třeba potírat zadní část hrdla. Dětem se tato léčba nelíbila. Stěžovali si, že jim to způsobuje velkou bolest a že mají potíže s mluvením. Marta trávila své dny péčí o ně. Zdálo se, že od jejich lůžek nikdy neodcházela. Ale 28. července 1907 Annie zemřela. Doktor Cuthbert přičetl její smrt srdeční slabosti. V srpnu už byla nejhorší fáze pandemie pryč a děti se částečně zotavily. Tomáš si myslel, že to bylo díky Martě a její péči. Krátce poté však byla u Olivy, Jiřího a Artura diagnostikována tyfová horečka. Lékaři v Perthu tyfovou horečku dobře znali. V 90. letech 19. století se rozšířila po zlatonosných polích západní Austrálie. V té době bylo v západní Austrálii oficiálně zaznamenáno téměř 2000 úmrtí na tyfovou horečku, ačkoliv se věřilo, že skutečný počet byl mnohem vyšší. Již oslabená bojem se záškrtem, malá Olivie, které bylo teprve 5 let, zemřela v říjnu 1907. Marta nebyla příliš otevřená navazování přátelství se sousedy, přesto se kolem ní semkli a nabídli pomoc. Malá komunita se o sebe navzájem starala, zvláště v tak nešťastných časech,
Osud nevlastních dětí Marty se však neměl změnit. V červnu 1908 začal Arthur trpět zvracením a průjmem. Marta mu vytírala hrdlo. Věřila, že je to osvědčený a spolehlivý lék, ale pokaždé, když to udělala, si Arthur stěžoval, že se cítí hůř. Přesto v tom pokračovala. Ukázalo se, že Arthurův stav se nezlepšuje. Doktor Cuthbert navštívil dítě a předepsal léky, které měly pomoci s jeho zotavením, ale zdálo se, že nemají žádný účinek. Ve skutečnosti se jeho stav začal zhoršovat, a to natolik, že 6. října 1908 zemřel. Doktor Cuthbert měl obavy z podivných okolností, za kterých Arthur Morris zemřel, a požádal o povolení provést pitvu. Marta souhlasila jen za podmínky své přítomnosti. Po chvíli požádala, jestli by lékaři mohli přestat. Nebylo nalezeno nic podezřelého, takže doktor Cuthbert ukončil zákroky. V dubnu 1909 byl nahlášen jako pohřešovaný George Morris. Sousedé se divili, kde je, a když se ptali Marty, byla ve svých odpovědích velmi vyhýbavá. Nakonec kontaktovali policii. Detektiv seržant Harry Mann dostal pokyn, aby se pokusil dítě najít, a netrvalo dlouho, než zjistil, že George Morris utekl k domu své matky. Detektiv seržant Mann a konstábl Lamont navštívili dům Sary Morrisové a poslouchali, jak jim George vyprávěl. Makabrózní příběh o tom, jak jeho nevlastní matka zabila jeho bratra a sestry tím, že jim potřela hrdla kyselinou solnou. A snažila se udělat totéž i jemu. Policie prošetřila chlapcova tvrzení a hovořila se sousedy Marty. Jeden z nich jim řekl, že často slyšel děti křičet, když jim matka potírala hrdla nějakým lékem. Řekl také, že ji viděl smát se v jejím houpacím křesle. Detektivovi řekl, že se zdálo, že má z utrpení dětí nějaké potěšení, když se v křesle houpala tam a zpět. Proti Martě nenašli mnoho důkazů. Svědectví dospívajícího chlapce, který neměl rád svou nevlastní matku, a souseda jenž tvrdil, že ji viděl dávat dětem léky a sedět v houpacím křesle. Další vyšetřování odhalilo, že Marta skutečně během období nemoci dětí nakoupila velké množství kyseliny solné. Zvláštní však je, že od doby, kdy Arthur zemřel 6. října 1908, už žádnou nekoupila. Detektiv seržant Mann dostal povolení exhumovat těla Anny, Olivy a Artura Morrise. Pitva odhalila, že trpěli pálením v žaludku, vředy ve střevech a krvácením. Byly také důkazy o tom, že jim byla podána zředěná kyselina chlorovodíková, protože byla nalezena v tkáni hrdla všech 3 dětí. V té době byla kyselina chlorovodíková často známá jako kyselina solná. Nebyl však žádný vědecký důkaz, který by mohl ukázat účinek potírání hrdla kyselinou solnou. Úřady provedly několik testů na králících a morčatech, jejichž výsledky ukázaly podobné příznaky jako ty zjištěné při pitvách. To bylo považováno za dostatečný důkaz k obvinění Marty Randallové a jejího druha Thomase Nicholse Morrise z vraždy. Dům Morrisových byl otevřen a jeho vybavení bylo vydraženo, aby se získaly peníze na zaplacení obhajoby. Nicméně se vybrala jen malá částka, protože do domu už bylo vloupáno a lidé si odnesli své vlastní makabrózní suvenýry. Soudní proces vzbudil velký zájem veřejnosti, ale většina obyvatel Perthu se rozhodla, že Marta je vinna, ještě než se její případ dostal k soudu. Byla vykreslována jako mravně pochybná osoba, prolhaná a nepříjemná žena, která nebyla vdaná a předstírala, aby zakryla své nemorální chování. Soudní proces začal v září 1909. Obžaloba Martu líčila jako zlou macechu, která zavraždila své nevlastní děti, aby mohla být sama s jejich otcem. Muže, kterého vytrvale sledovala po celé Austrálii a chtěla ho jen pro sebe, bez ohledu na to, co musela udělat. Obvinění proti ní nebylo silné, ale obžaloba věděla, že veřejné mínění je proti ní rozhodně silné. Soudní síni řekli, že Marta se nikdy nezžila s místní komunitou, kde žila, vzala jiné ženě manžela a pak nutila ubohé děti té ženy, aby jí říkali maminko. Marta prohlásila, že se necítí vinna.
Tvrdila, že děti pouze léčila na záškrt a později na břišní tyfus. Ačkoliv doktor Cuthbert děti občas navštěvoval, lékař byl pro chudší vrstvy společnosti drahý, takže domácí léčba byla běžnou praxí. Doktor Cuthbert však vypověděl, že kdykoliv navštívil chudé obydlí, které Martha sdílela s panem Thomasem Nicholsem Morrisem a jeho dětmi, vždy ji považoval za starostlivou a oddanou matku, která se o děti starala i přes riziko pro své vlastní zdraví. Je zvláštní, že se Martha tak dobře starala o nevlastní děti, i když věděla, že trpěly nemocí, která byla tehdy pro mnohé smrtelná. Jistě, kdyby je opravdu chtěla mrtvé, nechala by přírodu, aby si s tím poradila a nesnažila by se je ošetřovat a vrátit jim zdraví. Kyselina chlorovodíková byla velmi silná látka, která může způsobit smrt téměř okamžitě. Jak by Martha věděla, kolik má pokaždé podat, kdyby se snažila děti pomalu otrávit? Pitva provedená na Arthuru Morrisovi v roce 1908 také nijak nepomohla obhajobě Marthy. Skutečnost, že trvala na tom, aby lékaři přerušili zákrok dříve, než byl dokončen, byla u soudu prezentována tak, že má co skrývat. Kvůli malé částce z prodeje věcí z domu si Martiny právníci nemohli dovolit důkladnou obhajobu. Žádný svědek, který by svědčil o jejich pověsti, nebyl předvolán a právníci nemohli svědky důkladně vyslechnout při křížovém výslechu. Soudům se podařilo sdělit, že Thomas Nichols Morris trávil hodně času prací mimo domov a že Martha měla hlavní odpovědnost za péči o děti. Když soud skončil, Tomáš byl zproštěn viny, ale Martha Randall byla shledána vinnou z vraždy. Porota nedoporučila milost a soudce ji odsoudil k trestu smrti. Proběhla obvyklá odvolání. Někteří lidé považovali důkazy za příliš slabé pro trest smrti. Většina veřejnosti ji však viděla jako vinou nejhoršího zločinu. Žádná odvolání nebyla přijata a trest nebyl zmírněn. Dne 6. října 1909 jakousi podivnou shodou okolností, přesně rok od smrti jejího nevlastního syna Artura. A pouhých 20 dní po vynesení odsuzujícího rozsudku byla Martha Randallová oběšena ve věznici Fremantle. Říká se, že Martha Randallová stále straší ve věznici v podobě přízračného zjevení její tváře, která hledí z vitrážového okna. Dodnes je mnoho lidí, kteří věří, že Martha ty zločiny nespáchala, za které byla oběšena. U třetího případu se přesuneme do Anglie 19. století. George Henry Lamson se narodil 8. září 1852 do světa postavení a očekávání. Jeho otec William Orne Lamson byl uznávaný duchovní, který sloužil americké komunitě žijící ve Florencii v Itálii. Jeho matka, Julie Wood Wuchulerová, pocházela z významného amerického rodu. Její otec, Robert Schuyler, byl významnou osobností v oblasti financí a železnic v New Yorku a jejím dědečkem nebyl nikdo jiný než Philip Jeremiah Schuyler, bratr Elizabeth Schuyler Hamiltonové a švagr Alexandra Hamiltona, jednoho ze zakladatelů Spojených států. Z takového rodu vzešly velké naděje. Jeden učitel kdysi poznamenal, že rodina Lamsonových zůstane dlouho v paměti lidstva a Jiří měl talent na jazyky, snadno ovládl francouzštinu a němčinu a měl téměř magnetickou schopnost získávat přátele. Jeho rané roky byly plné idealismu a ambicí. Během francouzské války působil u francouzského zdravotnického sboru. Během francouzsko-pruské války pečoval o zraněné při obléhání Paříže 1871. Za statečnost získal řád čestné legie. Později pracoval jako dobrovolný chirurg v Rumunsku a Srbsku a opět se vyznamenal. Hrůzy válečné medicíny na Georgovi zanechaly jinou stopu. Stal se závislým na morfinu, což ho pronásledovalo po zbytek života. Po návratu do Anglie v roce 1878 se zdálo, že George je připraven vést stabilní a vážený život. Oženil se s Kate Johnovou, dcerou kdysi zámožné rodiny. Byla jednou z 5 sourozenců, 3 bratrů a 1 sestry, i když v době jejího sňatku už 1 bratr a oba její rodiče zemřeli. Rodinné jmění bylo drženo ve svěřenském fondu a podíl každého dítěte se stal přístupným po svatbě nebo dosažení dospělosti. Jak tehdejší zákon určoval, protože to bylo před zákonem o majetku vdaných žen z roku 1882 Katin, dědictví po svatbě ovládal její manžel.
S těmito prostředky se Jiří rozhodl usadit jako lékař v Bournemouthu, módním a prosperujícím přímořském městě. Pro muže vyznamenaného na zahraničních bojištích v Rumunsku, Srbsku a při obléhání Paříže to byl zdánlivě logický krok v kariéře, ale pod povrchem byla mnohem znepokojivější realita. S přístupem k dědictví začal Jiří brzy utrácet nad své možnosti. Pronajal si pěknou nemovitost a investoval do své lékařské praxe ještě předtím, než měl vůbec nějaké pacienty. Od samého začátku jeho praxe skomírala. Měl potíže vybudovat si klientelu v Bournemouthu, protože i když byl kvalifikovaný, byl poměrně neznámý a s již zavedenými lékaři na místě se mnoho místních zdráhalo obracet právě na něj. To však Georgeovi nebránilo žít nad poměry. Chtěl se prezentovat jako vážený a úspěšný lékař, i když ve skutečnosti tomu tak nebylo. Jeho závislost na morfinu situaci zhoršovala. To, co dříve tlumilo fyzickou i psychickou bolest na polních nemocnicích, se nyní stalo každodenní závislostí. Ovlivnilo to jak jeho mysl, tak i jeho finance. Jak jeho dluhy narůstaly, věřitelé byli stále netrpělivější. Šeky byly neproplacené, banka zavřela své dveře a peníze jeho manželky, to málo, co z nich zbylo, rychle mizelo. Pak v roce 1879 Catherine bratr, Herbert John, nečekaně zemřel, byl svobodný, bez dětí a bez žijících rodičů. Jeho podíl na majetku byl rozdělen mezi zbývající sourozence, tedy Kate, její sestru paní Chapmanovou a Kateina mladšího bratra Percyho. To však pro Jiřího znamenalo, že jeho velmi špatná finanční situace se alespoň na nějakou dobu zlepší. Toto však byla jen krátká úleva. Na začátku roku 1881 se opět ocitl ve vážných finančních potížích. Dostal se do potíží s místní lékařskou společností, když se zjistilo, že si neoprávněně přisvojil akademické tituly. Exekutoři vtrhli do jeho domu a zabavili to málo cenného, co mu ještě zbylo. Soudní obsílky ho stíhaly z adresy na adresu. Už nebyl váženým lékařem, stal se mužem balancujícím na pokraji zkázy, i když navenek se stále držel zdání profesní váženosti. Toho jara přeplul Atlantik pod záminkou, že hledá příležitost v Americe. Ve skutečnosti utíkal před krachem svých financí. Byl teď mužem, který byl den ode dne zoufalejší a za cestu zaplatil jen díky dočasné práci lodního lékaře. Půjčoval si malé částky od svých známých, ale vždy na základě falešných slibů, které nemohl splnit. Když se na podzim roku 1881 vrátil do Londýna, z muže, kterým kdysi byl, nezbylo téměř nic. Vyznamenaný válečný chirurg a ambiciózní mladý lékař zmizel. Na jeho místě stál někdo vyhublý, úzkostný, s narůstajícími dluhy a ovládaný závislostí. George měl také tísnivý pocit, že mu dochází čas i štěstí. Manželka Georgieho měla bratra Percyho Malcolma Johna, kterému bylo téměř 19. Bydlel na škole ve Wimbledonu jako svěřenec kancléřského soudu pod dohledem ředitele, pana Bedbrooka. Percy nebyl obyčejný chlapec. Jeho páteř byla zakřivená kvůli dětské nemoci a byl ochrnutý od pasu dolů. Potřeboval neustálou pomoc a k pohybu po chodbách školy používal invalidní vozík. Přesto byl veselý, inteligentní a dychtivý zapojit se do školního života. Percy byl také dědicem. Majetek rodiny Johnových byl rozdělen, takže každé dítě mělo zdědit svůj podíl po dosažení dospělosti nebo po sňatku. Percy, neženatý a stále nezletilý, byl posledním příjemcem svěřeneckého fondu. Pokud by zemřel před 18. prosincem 1881, jeho podíl ve výši 3000 liber by připadl jeho dvěma sestrám, z nichž jedna byla manželkou Jiřího. Dne 24. listopadu 1881 se chování Jiřího začalo ubírat temnějším směrem. Zastavil své hodinky a lékařské nástroje za pouhých 5 liber a následující den se pokusil uplatnit falešný šek v American Exchange na Strandu. Také si půjčil 20 liber od muže z ostrova White, i když podmínky byly velmi pochybné. Během následujících několika dnů napsal 2 dopisy. Jeden příteli, ve kterém svaloval vinu za neproplacení šeku, který mu poslal na chybu banky. Druhý byl určen Percymu, bratrovi jeho manželky. Jiří mu napsal jen pár řádek, ve kterých stálo:
Zítra odjíždím do Florencie, na pár dní se zastavím v Paříži, takže se před odjezdem na pár minut zastavím. Věř mi, můj drahý chlapče, tvůj milující bratr GHL. Jiří dorazil do školy 3. prosince 1881 s dortem a krabičkou kapslí. Byl upraveně oblečený, ale ne přehnaně. Jeho oblečení vypadalo slušně, i když bylo poněkud nenápadné. Jeho vzhled však naznačoval únavu. Jeho tvář byla bledá a oči vypadaly unaveně, jako by je tížily starosti, kterým čelil. Když vstoupil do pracovny, kde byl pan Percy John, chlapec ho vřele pozdravil. George, snažící se zakrýt svou únavu, poznamenal, jak dobře Percy vypadá, na což mladý muž odpověděl. Přál bych si to říct i o tobě. Pan Bedbrook, ředitel školy, byl také přítomen a nabídl Georgeovi sklenku sherry, kterou přijal pod podmínkou, že ji lze osladit cukrem. Přinesli misku s krupicovým cukrem a George si s radostí trochu nasypal do své sklenice. Poté vytáhl svůj dandýský koláč, který poněkud zvláštně už měl nakrájený. Podal kousky Percymu a panu Bedbrookovi a ti 3 muži ho začali jíst. O chvíli později vytáhl z malé černé tašky kapsly a řekl řediteli, že je přivezl z Ameriky a že je najde užitečné při podávání léků chlapcům. Vypadal docela nadšeně a když naplnil jednu kapsli něčím, co vypadalo jako cukr, podal jí Percymu a řekl: Ty jsi šampion v polikání pilulek. Ukaž panu Bedbrookovi, jak je to snadné. Percy se usmál a spolkl obsah kapsle. George si pak vyměnil ještě pár zdvořilostních frází, než se omluvil s tím, že musí stihnout vlak na pobřeží, protože cestuje do Paříže. Když ho pan Bedbrook vyprovázel, George se k němu otočil a řekl: Nemyslím si, že Percy vydrží ještě dlouho. Pan Bedbrook považoval poznámku za velmi znepokojivou a nepatřičnou, zvlášť když byl Percyho stav obecně stabilní. Brzy poté si Percy stěžoval nejdřív na pálení žáhy, pak na nevolnost a nakonec na silnou bolest. Lapal po dechu a zašeptal, že se cítí stejně jako tehdy, když mu jeho švagr dal pilulku, když jeli na dovolenou do Shanklinu. Ošetřovatelka, žena jménem paní Godwardová, se o něj starala, ale mladíkovi se neulevovalo. Nyní už velmi znepokojený pan Bedbrook zavolal na pomoc doktora Littla, ale navzdory jeho snaze se toho moc udělat nedalo. Percyho svaly se nekontrolovatelně stahovaly a jeho dech začal selhávat. Ve 23 hodin téhož večera v sobotu 3. prosince 1881 19letý Percy Malcolm John zemřel. Ředitel byl svědkem tragické scény a nyní mohl jen stát v ohromeném tichu. Před návštěvou pana George Lamsona Percy nejevil žádné známky nemoci. Jen několik hodin předtím se mladík zdál být naprosto v pořádku. Náhlost celé události zanechala pana Bedbrooka a ostatní v šoku, když se snažili pochopit rychlý a brutální zvrat událostí. Brzy vzniklo podezření, že Percy mohl být otráven, což přimělo přítomné pečlivě shromáždit jeho zvratky k analýze. Doufali, že to pomůže odhalit příčinu jeho náhlé vážné nemoci. Byla přivolána policie a v neděli 4. prosince dorazil inspektor Fuller, aby prozkoumal místo činu. Během svého pátrání objevil krabičku obsahující kapsle a 5 malých bílých tabletek. Pečlivě zajistil tyto předměty spolu s kandovaným ovocem, kousky dortu, cukrem a několika bílými prášky, které byly nalezeny mezi věcmi zesnulého. Další krabička upoutala jeho pozornost. Byla označena jako chinin a uvnitř napočítal 20 neotevřených sáčků. Když pokračoval inspektor Fuller, narazil na napůl snědený dort Dundee, 2 další pilulky zabalené v alobalu a karafu sherry. Všechny tyto předměty byly shromážděny a předány superintendentovi Digbymu, jenž pověřil policistu jejich doručením do Scotland Yardu. Tam hlavní superintendent Williamson poslal důkazy 2 toxikologům, doktoru Duprému a doktoru Stevensonovi. Obsah, včetně jídla, prášku a zvratků, byl celý testován na přítomnost jedu. V úterý 6. prosince provedli doktoři Berry, Bond a Little pitvu Percyho Malcolma Johna. Kromě ochrnutí dolních končetin způsobeného zakřivením páteře byl Percy dobře vyvinutý. Svalnatý mladý muž. Mozek měl mírné překrvení a zornice byly rozšířené. Jeho plíce byly většinou zdravé, ale v dolních částech překrvené a na vrcholu pravé plíce byly staré srůsty. Srdce, ačkoliv bylo zdravé, bylo téměř úplně prázdné a ochablé.
Játra, ledviny a slezina byly všechny silně překrvené, zatímco sliznice žaludku byla zanícená. Pozoruhodné bylo, že v blízkosti širšího konce žaludku bylo objeveno několik malých žlutavě šedých skvrn, což byly známky nedávného podráždění, a části tenkého střeva byly podobně postiženy. Vzorky obsahu žaludku, orgánů a tělních tekutin byly odebrány a předány doktoru Bondovi. Lékař uvedl, že nebyly žádné známky přirozeného onemocnění, jež by vysvětlila Percyho smrt. Na základě všech zjištění bylo uzavřeno, že jeho smrt byla z největší pravděpodobností způsobena dráždivým rostlinným jedem, konkrétně jedem odpovídajícím omněji, což je silný a zřídka používaný alkaloid. V tuto chvíli se zpráva o náhlé a nevysvětlitelné smrti pana Percyho Johna již dostala do novin. Zprávy detailně líčily, jak zdánlivě zdravý mladík zemřel během několika hodin po onemocnění krátce po návštěvě příbuzného. Pan George Lamson, který byl v té době v Paříži, si o smrti přečetl v tisku. Když se dozvěděl o těchto událostech a následném policejním vyšetřování, rychle se rozhodl okamžitě vrátit do Londýna. Dne 8. prosince vstoupil do Scotland Yardu a s rozvážným klidem oznámil: "Jsem doktor Lamson. Četl jsem o tom v pařížských novinách a dnes ráno jsem přijel. Je mi velmi špatně a tato záležitost mě rozrušila." Nabídl, že zanechá svou adresu, snad v domnění, že jeho dobrovolný příchod a zjevná otevřenost budou stačit k odvrácení jakéhokoliv podezření. Policisté ze Scotland Yardu nebyli ovlivněni jeho klidem ani tvrzeními o rozrušení. Začali skládat znepokojivý obraz událostí vedoucích ke smrti mladíka a náhlý návrat doktora Lamsona jejich obavy prohloubil. Policisté ho zatkli a byl oficiálně obviněn z vraždy. Tisk případ od samého začátku fascinovaně sledoval. Náhlá smrt okouzlujícího mladého muže, podezření na otravu a zapojení výřečného lékaře s transatlantickými kontakty dodali příběhu všechny znaky senzační tragédie. Noviny po celé Británii a dokonce i v zahraničí informovaly o každém novém vývoji, což podněcovalo zájem veřejnosti a spekulace. Soud s Georgem Henrym Lamsonem nakonec začal u soudu Old Bailey 8. března 1882 a předsedal mu soudce Hawkins. Obžaloba nastínila důkazy a naznačila, že motivem pana Lamsona byla chamtivost a šance na další dědictví. Bylo řečeno, že obžalovaný přidal do koláče dandy akonit, silným a smrtícím jedem, o kterém se poprvé dozvěděl během svých lékařských studií na Edinburghské univerzitě. Obžaloba tvrdila, že o tom hovořil vážený profesor Robert Christiansen a že tehdy profesor uvedl, že akonit je prakticky nemožné odhalit, což z něj činí velmi zajímavý jed pro každého se zlými úmysly. Obžaloba soudu sdělila, že od dob studií doktora Lamsona forenzní věda výrazně pokročila, takže to, co by dříve zůstalo bez povšimnutí, může být nyní odhaleno pokročilejšími forenzními metodami. Během soudního řízení bylo předvoláno mnoho svědků, kteří vykreslili obžalovaného jako muže, jehož finanční situace se postupně zhoršovala a který byl čím dál zoufalejší. Lékaři, chemici, bankéři i známí podali svědectví a vytvořili podrobný obraz nedávného chování pana Lamsona, jeho povahy a možných úmyslů. Toxikologové vysvětlili účinky jedu na tělo a další popsali příznaky pozorované v posledních hodinách života Percyho Johna. Tyto výpovědi společně pomohly stanovit motiv, prostředky a příležitost. Jedním z klíčových svědků byl pan William Ralph Dodd, asistent v lékárně Allen & Henbris v Lombard Street v Londýně. Pan Dodd vypověděl, že přibližně 24. listopadu přišel do obchodu pan Lamson a požádal o 2 zrna akonitu. Řekl, že ten pán napsal své jméno G.H. Lamson, lékař, Bournemouth, Hampshire. Pan Dodd uvedl, že si to ověřil v lékařském adresáři. Pokračoval tím, že postupoval podle standardního postupu a požádal svého kolegu, pana Betce, aby mu pomohl s vážením jedu. Pan Dodd také uvedl, že pan Lamson požádal, aby byl akonit zabalen a jasně označen jako jed, včetně jména lékárníka. Dále uvedl, že poté, co si 5. prosince přečetl zprávu v Evening Echo o smrti pana Percyho Johna, si vzpomněl, že jed prodal. Obhájce se zeptal, proč prodej nezapsal do registru jedů.
a pan Dodd odpověděl, že záznam neudělal, protože jed prodal ověřenému zdravotnickému pracovníkovi. Dodal, že ověření kvalifikace pana Lamsona bylo provedeno nahlédnutím do lékařského registru. Další důkazy poskytl pan William Stevenson, který se s obžalovaným setkal v roce 1879. Pan Stevenson vypověděl, že koncem roku 1880 měl pan Lamson finanční potíže a v roce 1881 musel opustit nemovitost, v níž bydlel. Pan Stevenson uvedl, že ho seznámil s panem McEwenem Brownem, který odkoupil jeho nábytek a pomohl mu vyrovnat dluhy. Pan Stevenson uvedl, že mu pan Lamson stále dlužil přes 100 liber, když odjel do Ameriky a řekl, že si myslel, že ho už nikdy neuvidí. Ale v říjnu 1881 obdržel dopis od pana Lamsona, ve kterém psal, že mu bude schopen zaplatit peníze, ale potřebuje své chirurgické nástroje, cestovní deku a 5 liber, které mu podle svědectví pana Stevensona poskytl. Když se pana Stevensona zeptali, zda od toho pána ještě někdy slyšel, odpověděl, že ne a později zjistil, že nástroje a deka skončily u londýnského zastavárníka. Pan Edward Weiss Rebeck, realitní agent nemovitosti, ve které pan Lamson bydlel, potvrdil, že doktor platil nájem až do Vánoc 1880, ale po tomto datu již neplatil. Dodal, že i přes prodej pánova nábytku měl stále značné dluhy vůči majiteli nemovitosti. Dalším svědkem byl pan Merrick Heath, pokladník ve společnosti Wills and Dorset Banking Company. Svědčil, že doktor Lamson si otevřel účet v bance v listopadu 1880, ale musel být uzavřen v lednu 1881 kvůli zápornému zůstatku. Pan Heath uvedl, že poslal panu Lamsonovi dopis 20. ledna 1881, ve kterém ho informoval, že žádné další šeky nebudou proplaceny, dokud nebude účet v kladném zůstatku. Pan Heath uvedl, že na dopis nedostal žádnou odpověď. Soud skončil 14. března, kdy soudce shrnul případ. Řekl porotě, že nejde o případ zahrnující složité právní otázky, které by je mohly zmást. Porota si musela položit 2 otázky. Zemřel chlapec na následky otravy a pokud ano, byl to obžalovaný, kdo mu ji podal? Pokud by uvěřili, že pan Lamson skutečně podal jed, pak by bylo nemožné tvrdit, že nejde o jasný případ úmyslné vraždy. Soudce však vyzval porotu, aby všechny skutečnosti posoudila poctivě a pečlivě a své rozhodnutí učinila pouze na základě důkazů. Pokud by uvěřili, že obžaloba neprokázala vinu, pak musí v zájmu spravedlnosti a férovosti uznat obžalovaného nevinným. Doporučil jim, aby odložili stranou jakýkoliv soucit s mladým mužem, který zemřel tak smutně a tragicky. Stejně tak však musí odložit stranou jakýkoliv soucit s panem Lamsonem i s rodinou a blízkými, které by po sobě mohl zanechat. Jejich povinnost byla vážná. Byli zavázáni svému svědomí a spravedlnosti rozhodnout pouze o tom, co považují za pravdu. Porota se radila pouhých 35 minut, než se vrátila a oznámila, že shledala obžalovaného vinným z vraždy Percyho Malcolma Johna. Soudce odsoudil doktora George Henryho Lamsona k smrti. Nicméně po vynesení rozsudku viny podal obhájce pana Lamsona, vedený panem Montaguem Williamsem, závěrečnou žádost o milost na základě nepříčetnosti. Tvrdil, že dlouhodobá závislost jeho klienta na morfinu v kombinaci s možnou dědičnou predispozicí k duševní nemoci zastřela jeho úsudek a přispěla ke spáchání zločinu. Jelikož byl pan Lamson americkým občanem, případ přitáhl mezinárodní pozornost. Ve vzácném diplomatickém zásahu prezident Spojených států pan Chester Arthur formálně požádal o odklad popravy, aby bylo možné předložit důkazy o duševní nemoci v rodině pana Lamsona. Britské úřady prodloužení schválily a podpůrné dokumenty byly zaslány kvůli zmírnění trestu. Ministerstvo vnitra po přezkoumání materiálu zjistilo, že nejsou dostatečné k odkladu trestu. Nebyl zjištěn žádný lékařský důvod, který by zvrátil verdikt soudu. Ráno 28. dubna 1882 byl pan George Henry Lamson popraven oběšením ve věznici Wandsworth. U 4. případu se přesuneme do USA na počátku 20. století. Asle Galbraith se narodil v roce 1871 v Mount Morris,
malebné vesnici v západním New Yorku, která se nachází poblíž řeky Genesee a jižně od malebného státního parku Letchworth. Když byl však ještě malým dítětem, byl převezen do Fort Collins, města ležícího na severu Koloráda, přibližně 105 km severně od Denveru, poblíž podhůří skalistých hor a blízko hranice mezi Kolorádem a Wyomingem. Azle se tam vedlo dobře, chodil do školy, pilně studoval a získával dobré známky. Během studií se seznámil s Jennifer Spencer Lambovou, mladou dámou, která byla stejně stará jako on. Narodila se 5. října 1871 v Nebrasce. Byla nejmladším dítětem reverenda E.J. Lamba a jeho manželky Jane. Jennifer se přestěhovala do Fort Collins se svou rodinou v roce 1874. Azle a Jennifer spolu nakonec začali chodit a v roce 1892, když jim oběma bylo 21 let, se vzali. O 4 roky později, 3. prosince 1895, Jennifer porodila jejich syna, kterého pojmenovali Azle Donald, ale vždy mu říkali Donald. Život byl pro rodinu dobrý, Azle měl stálou práci a Jennifer byla oddanou manželkou a matkou. V roce 1899 dostal Azle nabídku na povýšení, která znamenala stěhování do Russell Gulch v okrese Gilpin v Kolorádu. Byl nadšený z kariérního postupu a lepší finanční situace. Mladý pár této příležitosti využil. Zbalili své věci a přestěhovali se do Russell Gulch, připraveni využít všech možností, které hornické město nabízelo. Dalších 5 let Azle tvrdě pracoval. Byl považován za důvěryhodného zaměstnance. Dokonce natolik, že byl povýšen na vyšší pozici. Jeho výřečnost a schopnost dobře se prezentovat z něj činili výjimečného člověka v době, kdy to bylo v profesionálních kruzích velmi ceněno. Dokázal se s neuvěřitelnou lehkostí pohybovat v sociálních a firemních hierarchiích počátku 20. století, což jeho ambice ještě více posílilo. Kvůli své práci musel pravidelně cestovat do Denveru. Ačkoliv to bylo jen asi 40 mil od Russell Gulch, často tam musel zůstat několik dní. Právě při jedné z těchto návštěv se seznámil s paní Lottie Russellovou, rozvedenou ženou, která žila na adrese 1822 Avenue. Začali se scházet pokaždé, když Azle jel do Denveru a jejich vztah se brzy stal intimním. Ačkoliv měl doma manželku a malého syna, Azle se snažil navštěvovat paní Russellovou tak často, jak jen mohl. Nicméně nebyl bez výčitek svědomí a aby se pokusil utopit své pocity viny, začal pít. Zdál se být paní Russellovou úplně okouzlený. Kupoval jí dárky a 2krát jí vzal do Buffala, cestovali lůžkovým vlakem a bydleli v luxusním hotelu. Ale čím hlouběji se ponořil do tohoto nemorálního vztahu, tím více pil. V tuto chvíli byly Azleho výdaje vyšší než jeho příjmy. Potřeboval získat peníze a tak bez většího přemýšlení začal proplácet šeky svého zaměstnavatele, pana A.J. Richardse, který vlastnil důl Topeka v Russell Gulch. Tato podvodná činnost pokračovala několik týdnů, než pan Richards zjistil, co se děje. Když pan Richards odhalil, co Azle udělal, okamžitě ho propustil. Nicméně, aniž by o tom pan Richards věděl, Azle se mu podařilo ukrást několik prázdných šeků, takže měl stále možnost pokračovat ve svých podvodných aktivitách. Místo toho, aby své ženě řekl, že přišel o práci, se Azle rozhodl předstírat, že je stále zaměstnán v dole. Rozhodl se takto pokračovat, dokud nenajde jiné místo, nebo si neujasní, co má dělat dál. Pořád pil a teď začal i hazardovat. Navzdory mnoha osobním problémům, včetně finanční tísně a narůstajícího tlaku, se Azle snažil působit dojmem, že je vše v pořádku, i když ho situace začínala přerůstat přes hlavu. Ráno ve středu 9. března 1904 ležel Azle se svou manželkou Jennifer v posteli a diskutovali o svých budoucích plánech. Jennifer stále netušila o nedávném propuštění svého manžela a napětí, které ho trápilo a narušovalo jeho emocionální stabilitu. Ačkoliv si všimla, že v poslední době působil trochu uzavřeněji, netušila o vnitřním zmatku, který ho vedl k čím dál zoufalejšímu a znepokojivějšímu chování. Když Azle pokračoval v hovoru, nenápadně se jí snažil rozptýlit. Ve chvíli, kdy se otočila, sáhl Azle do nočního stolku, vytáhl pistoli a střelil svou ženu do hlavy, zatímco její tělo se zhroutilo dozadu. Podíval se na ní, aby se ujistil, že je mrtvá. Poté opatrně upravil její tělo na posteli a přikryl ji prostěradlem, aby to vypadalo, že spí. Poté vyšel ven a zavolal na svého 8letého syna,
který si hrál s ostatními dětmi poblíž. Donald byl poslušné dítě a okamžitě běžel domů. Azle mu řekl, aby si sedl mezi něj a jeho matku na postel a řekl mu, že s ním potřebuje něco probrat. Když Donald udělal, co mu otec řekl, Azle ukázal na okno a když se chlapec podíval ven, Azle střelil svého syna do hlavy. Když byli jeho žena i syn mrtví, metodicky naaranžoval jejich těla. Složil jim ruce na prsa a překřížil nohy i kotníky, aby vypadaly klidně a vyrovnaně. Poté klidně sebral vystřílené náboje z postele a vložil si je do kapes. Poté se oblékl, než začal hledat všechen whisky v domě a když ji našel, vypil ji celou. Poté se vydal na krátkou cestu do Idaho Springs, kde několik dní pil, než se 14. března vydal do Denveru. Po příjezdu do Denveru šel přímo do hotelu Brown Palace a pokračoval v pití. Jak mu docházely finanční prostředky, ocitl se v zoufalé potřebě peněz. V okamžiku krutého uvědomění se rozhodl zastavit snubní prsten své manželky, který ji sundal z prstu po svém nejstrašnějším zločinu. Po dalším pití poslal vzkaz Lottie Russellové, ve kterém jí požádal, aby sehnala kočár a vyzvedla ho ze salonu. Udělala, co po ní chtěl, a po chvíli projížďky, během které se ho snažila vystřízlivět, mu ona a kočí pomohli do domu. Když ho vedli dovnitř, řekl: Kdybyste věděli, co jsem udělal, nikdy byste mě do svého domu nepustili. Paní Russellová však jeho poznámkám nevěnovala pozornost a myslela si, že jde jen o blábolení opilce. Paní Russellová měla bratra Ernesta Williamse a po začátku vztahu s Azlem se on a Ernest stali velkými přáteli. Dokonce natolik, že když ho Ernest viděl v tak špatném stavu, neváhal mu půjčit peníze. Na oplátku Ernest dostal část výtěžku z prodeje Azelova domácího vybavení. Azel ho ujistil, že protože on a jeho manželka jsou odcizení, ani jeden z nich už ty věci nepotřebuje. Ernest chtěl tyto věci získat co nejdříve, takže večer 1. dubna doprovodil Azela do jeho domu, aby je vyzvedl. Azel trval na tom, že úkol musí dokončit pozdě v noci, protože tvrdil, že kdyby je někdo viděl odnášet nábytek, mohlo by to přilákat pozornost dalších věřitelů, kteří by mu mohli způsobit potíže. Dům byl strašidelně tichý. Vypadalo to, že někdo odešel ve spěchu a nic neuklidil. Byl to malý dům. Když si Ernest vybíral nábytek, Azel ho upozornil, že do ložnic nesmí, protože ten nábytek byl vyhrazen pro jiného věřitele a nesměl se ho dotknout. Ačkoliv to Ernest považoval za poněkud zvláštní, neptal se na to. Netušil ale, že skutečný důvod byl mnohem temnější a zlověstnější, než si myslel. 8. dubna denverští detektivové konfrontovali Azela. Přišli s příkazem k zatčení, připraveni ho zatknout za krádež u bývalého zaměstnavatele. Jeho pokus vyhnout se následkům svých činů nakonec skončil. Následující den, poté co se paní Samantha Hughesová dozvěděla, že byl Azel zatčen, šla do domu. Její manžel vlastnil nemovitost, ve které Azel žil se svou ženou a synem. Nájemné nebylo zaplaceno a paní Galbraithová s chlapcem se už týdny neukázali. Zaklepala na dveře, ale nikdo neodpověděl. Po chvíli čekání použila svůj vlastní klíč a vešla dovnitř. Když se rozhlédla, bylo zřejmé, že tam nikdo nebydlí. Většina nábytku zmizela a v bytě bylo znepokojivé ticho. Paní Hughesová vycítila, že něco není v pořádku, ale když vešla do ložnice, naskytl se jí hrůzný a tragický pohled. Těla paní Jennifer Galbraithové a jejího syna ležela bez života na posteli. Plynutí času nijak nezmírnilo hrůzu z jejich smrti. Tento objev otřásl celou komunitou. Toto odhalení nejen potvrdilo ohavnost těchto zločinů, ale také prohloubilo pocit zrady a nevěřícnosti mezi těmi, kteří rodinu znali. Lidé se divili, jak je možné, že paní Galbraithová a její syn mohli tak dlouho ležet mrtví v domě, aniž by se někdo zajímal, kde jsou. Bylo však potvrzeno, že Azel každému, kdo se ptal, řekl, že jeho žena a dítě odjeli na nějaký čas do Bostonu. Toto vysvětlení působilo věrohodně a odvrátilo podezření. Takže pravý důvod jejich nepřítomnosti zůstal skrytý až do hrozivého odhalení. Jakmile byl Azel informován policejním šéfem Armstrongem a policejním kapitánem Connorem, že těla jeho ženy a syna byla nalezena, přiznal se ke všemu, s doutníkem v ruce a občas s úsměvem. Bez váhání vylíčil hrozné podrobnosti.
Řekl, že nejdříve zastřelil svou ženu a potom svého malého chlapce. Uvedl, že jeho vztah s paní Russellovou ho zavedl na sebedestruktivní cestu. Poté, co přišel o práci, začal pít a skutečnost, že už nemohl uživit svou rodinu, ho naplňovala hlubokým studem a rozpačitostí. V pomýlené snaze ochránit svou ženu a dítě před domnělou ostudou je zabil. Řekl, že plánoval také ukončit svůj vlastní život, ale nebyl úspěšný. V kapsách jeho bundy policie našla dopis na rozloučenou a náboje shodné s těmi použitými při vraždách Jennifer a Donalda. Policie se však zamýšlela, zda jeho skutečným motivem nebyla touha být s paní Russellovou. Azel byl převezen do věznice Central City, kde měl být zadržen až do svého soudu. Když se však rozšířila zpráva o ohavném zločinu, který spáchal na ženě a dítěti, komunita byla pobouřena. Hněv veřejnosti sílil a stále více se ozývaly výzvy, aby lidé vzali spravedlnost do vlastních rukou, aby byla zajištěna jeho bezpečnost a udržen pořádek. 20 ozbrojených šerifových zástupců obklíčilo věznici. Tato silná bezpečnostní opatření byla nezbytná, aby zabránila rozzuřenému davu linčujících vzít spravedlnost do vlastních rukou a popravit zadrženého muže sami. Úřady byly odhodlány zajistit, aby spravedlnosti bylo učiněno zadost zákonnou cestou, navzdory touze komunity po okamžité odplatě. Šerif Cross odcestoval do Denveru, aby se setkal se sestrou Azela Galbraitha. Poté, co si v novinách přečetla o smrti své švagrové a synovce, informovala šerifa, že má k dispozici $600 pro svého bratra, pokud by je potřeboval. Patřila k mála lidem ochotným mu pomoci. 15. dubna proběhlo předběžné slyšení a opět se před soudem shromáždil rozzuřený dav, který požadoval lynč. Když se okresní státní zástupce zeptal pana Galbraitha, jak se cítí, Azel odpověděl: pokud vím, jsem vinen. Poté byl znovu vzat do vazby v okresní věznici a předán k červnovému zasedání okresního soudu. Soudní proces začal 15. června za velkého očekávání. První den byla soudní síň plná diváků, z nichž mnozí přišli speciálně proto, aby zahlédli paní Lottie Russellovou, klíčovou svědkyni obžaloby. Nicméně průběh procesu byl zklamáním pro ty, kteří očekávali zdlouhavý právní boj. Soud skončil už za 2 dny, když se očekávaná obhajoba nepříčetnosti Azela Galbraitha vůbec neuskutečnila. Po předvolání jen několika svědků obhajoba rychle ukončila dokazování. Po poradě, která trvala méně než hodinu, se porota vrátila s verdiktem a shledala obžalovaného vinným z vraždy 1. stupně. Obžalovaný byl poté znovu odveden, aby čekal na vynesení trestu. 7. července se vrátil k soudu. Soudce oznámil, že Azel Galbraith bude za své zločiny oběšen, přičemž datum popravy bylo stanoveno na 16. října a poprava bude provedena ve státní věznici v Coloradu v Cannon City. Tímto začala závěrečná kapitola případu, který uchvátil celou komunitu a vzbudil širokou pozornost nejen v Coloradu, ale po celé zemi. Azel přijal svůj trest. Jakoby byl spokojený, že napětí soudního procesu a veškerá veřejná pozornost jsou nyní za ním a že teď už mu zbývá jen čekat ve vězení. 2 dny před plánovanou popravou mu však guvernér Adams udělil odklad. V dalších 6 měsících došlo k dalším odkladům, když stát znovu přehodnocoval zákony o trestu smrti. V Coloradu nebyla 8 let provedena žádná poprava, takže předtím, než byl pan Galbraith poslán na šibenici, byl znovu přezkoumán právní rámec, který upravoval trest smrti ve státě. Poté byl Azelův konečný termín popravy stanoven na 20:00 dne 6. března 1905. Když ten den nastal, Azel byl připravený. Říkalo se, že ho trochu uklidňovalo, že teď zaplatí za svůj nejodpornější zločin. Oblékl si nový černý oblek, doplněný bílou košilí a černou kravatou, což ostře kontrastovalo s ponurou událostí. Poté byl vyveden ze své cely na popraviště. Když mu byl přečten příkaz k vykonání trestu smrti, nabídli mu sklenku whisky, aby si uklidnil nervy. Nicméně to odmítl a tichým hlasem řekl: už pro mě ne, právě to mě dostalo tam, kde jsem. Když se ho zeptali, zda chce něco říct, obrátil se k přítomným klidným a zamyšleným prohlášením. Odcházím z tohoto světa bez zloby vůči komukoliv. Nikdo za to nemůže, jen já sám. Jeho slova, naplněná pocitem osobní odpovědnosti, zanechala dojem na všechny, kdo je slyšeli,
Po svých posledních slovech byl Azel D. Galbraith oběšen, čímž skončil život, který byl poznamenán významným a tragickým pádem. Případ neovlivnil pouze ty, kteří byli přímo zapojeni, ale také hluboce rezonoval v celé komunitě a znamenal závěr období intenzivního zkoumání státních zákonů o trestu smrti. Azel byl pohřben na Woodpecker Hill, části hřbitova Greenwood Pioneer Cemetery, která byla určena pro vězně. Jeho manželka a syn byli pohřbeni na hřbitově Grandview Cemetery ve Fort Collins v Kolorádu. Zdravím vás všechny a moc vám děkuji, že jste poslouchali. Jako obvykle prosím, zanechte jakékoliv komentáře nebo zpětnou vazbu, kterou máte, a doufám, že se s vámi všemi opět uvidím v dalším briefcaseu.